Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dead by Daylight. Doufám, že si videjko užijete, že počilujete, jdeme kuchat nebo utíkat, uvidíte, dozvíte se v průběhu videa a enjoy, užijte si videjko. Tak, pojďme na to. No. Tak, kde pak jste? Kurigáni. Aleluja. Já minul. Ty vole. Už ne. Napoj na háček. A kde pak vás mám? No. Thank you.
nemůžu v anklouku. No jo. Kdy to stihli, nestihli, ty vole. To je po piči roztahána mapa. Ty vole! Na speeduji. No pojď. Ty si tady budeš drtit, jo? Generátor. Zase dole. No pojď. Zrada. Šmejde jeden. Kilečky. Tak věděl, kam jsem ho. Ah!
Tam je vzadu. Oj, jsi zase vzadu v neřádě. Do piče, to je roztahaná mapa. Se tam leze. To je strašně pomalý. Naprta. Počkej, poklikat jo věším. Poprvý. Ty vole, já se tady ještě zamotám, kurva. No pojď. Tam ten vlevo dole bude. Piča.
Ještě leží furt. Kde jsem nechal toho ležáka? Ty vole! Štětka zprosta. Tady mám pro tebe krásný háček. Pojď. Neboj. No jo. Odzvonilo. Já jo, ale pěkně. Ale dobrý ran tohle. Jo? Ty jsi tam schválně čekal, až ti uteču, že? Ty šmejde. Jemu se nechtělo. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že jste si videjko užili, že jste počilovali a naviděnou u dalšího videa.